Tam tisíc, já platám pro všechny hlídky, na Křimice ujíždí klukům z venkova, ujíždí Audina A6, červené barvy, má C-čkovou značku, jsou v Křimicích, jo? Jede směr Vejprnice. Kdo je na místo? Potom seděl 713, jdem tam. Jo, rozumím. Dej mi ještě, kudy jede. V Křimicích jede směr Vejprnice. Ten pojďte kudu, hele, zkus se s rámem naspat za něj, ale zkusím s Kodiakem předjet, ať ho vybrzdíme. To narazilo. Popřel směrem nádraží ve Vejprnicích, jo? Pro všechny hlídky, Vejprnice, přejezd, vlakový přejezd, dopravní nehoda to vozidlo.